Tak, co to je? To je obytný dům, panelák. A hoří dole v přízemí střecha. Jsou vnitř nějaký lidi? Tam dělá. Co tam dělá? Já nevím, já tam nejdu k tomu. Dobře. Pojďte od toho pryč, děláte si dva. No, tady bydlíme, se nechce, já jemu. Pojďte, od toho. Tady bydlíme. Kapi, vemte si odva na starost. Co je jako? PUF 101, takže jedná se o nahášení pálení, musíte mít nějaké nebezpečné látky toho ohně a máme tady nějaké obavy od radioaktivních látek. Provedli jsme lokalizaci likvidaci požáru, našli jsme nebo objevili jsme obal s radioaktivní látkou, děláme další průzkum. Dobrý příjem. Žádná hodnota nenaměřená. Tady ten zásah do operační středisko byl nalezen pouze obal nebo byla změřena i nějaká radiace? Příjem. Nebylo naměřeno nebo měřák je nenaměřený. Zdravotníka, vydržte chvilinku. Tady je. Jedna osoba na zemi. Pana průzkumní skupiny pro volitele zásahu a našli jsme jednu osobu na schodišti. Bezvědomí, podáme blížší zprávu. Ahoj, paní. Probíhá resuscitace paní a pánovi je špatně na zvracení, jak to vypadá se záchrankou. Příjem. Tak ústupce z elektron z budovy děláme opatření při radioaktivních látkách. Byl ukončen průzkum průzkumnou skupinou, kromě zmiňovaných věcí se našla ještě otevřená láhev s čirou tekutinou o obsahu cirka necelého půl litru neznámé látky. Budeme potřebovat na místo laboratoř nebo jednotku, která nám určí, o jakou látku se jedná. Příjem. Potřebuji tady vytyčit nebezpečnou zónu, aby někdo nešel dovnitř ven a jeden kontrolní bod tady vyřikne. Jo? A pane Kočíte na zásahu, určitě mě. Já jsem tu tam, kolik toho prášku tam je? Jak na kým velkým prostoru je rozsypaný? Máme službu o události, aby byli připraveni a potřebujeme na místo určitě jednu posádku záchranné služby lékařů. Příjem. Jdete na chodbu, na pravé straně dveře číslo 206, je tam celka pan Kočík. Ano, vevnitř je ta obálka. Pojďte tam, smetete ten prášek s tou obálkou do pytlíku, dáte to ještě do pytlíku, projdete očistu toho místa, kde byl ten prášek a ty dva lidi jdete zpátky. Ne, ke mně. No, tam je to všechno okolo toho prášku. Dobře. A do budu, když vás nepustíme, pojďte tam na hlediště k policii. My vám tady poučení, dostanete letáček. Já jsem připraven. Připravit tady střelný.
Kolikátá vyzvedená osoba z počátku je? Je to brat! Kus! Vezel zásahu za operační středisko. Můžete mi zopakovat ještě jednou ten štáb, starý příjem? Tepláky neponese v události, ona prostě zásah. Já jsem teda... Tak nám dejte ty klíče, ukažte, který to je. Student to dělal, no. Ten je úplně takový štípavý zápalný, něco tak moc třeba, nebo něco takového. Jo, a to... Nějaký toho? Došlo k nahlášení na operační středisko, že došlo k nějaké chemické havárii ve školní laboratoři. Nebo byla zraněna jedna osoba, která je teďka v péči záchranné služby. Teďka děláme další opatření. Informace je taková, že jedná se o únik nebezpečné látky v chemické laboratoři ve škole. Ve škole se žádné děti nenacházejí, byla tam pouze jedna zraněná laborantka, kterou jsme převedli do péči záchranné služby a my provádíme další průzkum. Další průzkum.